Stojíme před jedním ze zajímavých obrazů, který je umístěn ve Strahovské obrazárně. Jeho autorem je antverpský malíř počátku 16. století a jeho hlavním námětem je motiv nesení kříže. Tento obraz má několik zajímavostí. Jednou z nich je to, že je nepřímo spojen se svatým Norbertem. O tom a mnohem více se dozvíte na 4. neděli postní. Více informací se dozvíte níže.